Vojáci od nepaměti používali lidské smysly pro podporu svých rozhodovacích procesů a optické a pozorovací přístroje slouží k prodloužení dosahu zraku. Co se týká vývoje pozorovacích přístrojů, tak velitelé na nejvyšších stupních používali dalekohledu již v dávné minulosti pro to, aby byli schopni rozpoznat detaily na větší vzdálenost a podpořili tím svůj rozhodovací proces. Vývoj optiky nikdy nepřestal a technické a pozorovací prostředky se neustále vyvíjí rapidním tempem. Průzkumník pro plnění svých bojových úkolů nebo pro splnění toho bojového úkolu, který obdrží, tak musí nést spoustu materiálu, který je samozřejmě variabilní a záleží na samotném tom úkolu a tom daném prostředí. A je to materiál od zbraní po spojení až po to hlavní, aby bylo schopný vést tu základní činnost, co je u průzkumníka, to je pozorování. A tam to jsou zejména optické a optoelektronické pozorovací přístroje. A tam už záleží právě na jakou vzdálenost a co bude zpravidla pozorovat. Běžně se zátěž batohu průzkumníka pohybuje kolem 35 kg. Nejtěžší součást výbavy průzkumníka nejsou samotné pozorovací přístroje, ale baterie nebo zdroje, které přístroje napájejí. Veškeré svoje vybavení si průzkumníci nosí sebou v batohu. Jedním ze základních optických pozorovacích prostředků je dalekohled EDF 7x40. I slouží k tomu, aby průzkumníci podpořili svůj hlavní úkol, který plní, a to je pozorování, a viděli do větších vzdáleností. Dalším z takových prostředků je pozorovák, který má daleko větší přiblížení, lepší světlost, a průzkumníci jsou schopni tak pozorovat na daleko větší vzdálenost a být vícero vzdálení od nepřítele a plnit tak úkoly z většího bezpečí. Dalším druhem jsou optoelektronické pozorovací přístroje, které dovolují měřit taky vzdálenosti, tak aby dokázali určit polohu zjištěných cílů, případně nepřítele, a přesně udávat jejich pozice. Komunikačních prostředků máme zase několik. Jsme schopni je propojit s optoelektronickými prostředky a získaná data přeposlat na nadřízený stupeň. Dále máme prostředky pro noční vidění a ty máme jednak proto, aby nám dovolili vedení pozorování v nočních podmínkách, samotného pohybu a fungování průzkumníka na bojišti, a poslední noční nebo přístroje nočního vidění, které máme, tak jsou ke zbraním, které nám umožňují vedení palby v noci. A to má každá zbraň své specifické, tak aby umožňovala efektivní vedení palby. Přístroje téhle generace umožňují pozorovat z daleko větší vzdálenosti než přístroje předchozí generací. Například nám se stalo, že na cvičení na Slovensku jsme pozorovali objekt ze vzdálenosti více než 2 kilometrů a přitom díky tomu úhlu toho pohledu jsme zjistili, že vidíme víc, než kdybychom se pohybovali v blízkosti toho objektu. Pozorování a sledování objektu je základ pracovní činnosti vojáků 102. průzkumného praporu a prodloužení vzdálenosti, na kterou můžeme pozorovat dostatečné množství detailů, je základem toho zůstat neodhalen a nepříteli skryt.